Komár, slon, sova, los a šnek se prodírali ve sváteční den proudem návštěvníků lampionového průvodu v Břeclavi. To bylo totiž nové lákadlo na tradičním lampionovém průvodu, který má v Břeclavi již 8letou tradici. Prvně s tímto nápadem přišly maminky z mateřského centra Lvíček Diáček, ale po rozrůstající se návštěvnosti organizaci akce převzalo Městské muzeum a galerie Břeclav. To letos průvod obohatilo nafouknutými loutkami z ostravského Teatro Opus. Tato lákavá podívaná přitáhla mnoho návštěvníků a dlouhý svítící štrůdl v čele s panem starostou a velkým kosmonautem mířil od gymnázie až ke Kufnerovu nábřeží. Na nábřeží už na děti čekali odměny, čaj a malá diskotéka. Po krátkém proslovu pana starosty, proč si připomínáme tento svátek? Je to dnes 32 let od sametové revoluce a 82 let od uzavření vysokých škol a popravy jejich studentských vůdců. Již více než 30 let žijeme v demokracii, máme svobodu slova, svobodu pohybu, svobodu podnikání. Zazněla hymna a návštěvníci společně odpočítali odpálení ohňostroje. Ten letos byl pro děti připraven na téma dětských filmů. Radost a euforie ze světýlek byla vidět na každém dítěti. 3, 2, 1, teď! Už se nemůžu dočkat, až to jednou budu já, kdo vesnici probudí. Pod mnou tihle je cílové moc.